se blížíme na Karlštejn. Už jsme konečně zaparkovali. Zase chci něco koupit. A co chceš koupit? Něco do toho nového pokojíku. Já tady pak koupím pivko. Karlštejn pivko, to pak koupím určitě. Měli jsme problém trošku zaparkovat, protože jsme vjeli do pěší zóny. A nemusím říkat všechno. Tady jsme pokud. Ale jinak zatím v pohoda nad náma. Nad náma! Ačkej! A jo, děti, my jsme tady už. Tamhle je Karlštejn už. Ale než tam dojdem, to ještě kiláček. Bože, to je krpál. Už jsme skoro tam. Ještě pár set metrů. Viď, dobrý? Bylo tam půl kiláku, ale nevěřím o tom, tyve. To musí být rozhodně víc. Já to věděl, že se něco stane. Já to věděl. Tak jo, nebylo to špatný, nejvíc mě zaujalo, že jedli veverky. Takže knedlo, veverka zelo, to tady docela jelo. Ale v historické části, no, hrát jako hrát, nevím, co bych víc na to řekl. No, asi to nebude z žhavýho ani dobrýho. Karlštejn je Karlštejn, takže se pojďte na film. Prostě obrazy, drahý obrazy, zlato a hygiena především. Tady nemůžem? Ne, to by nesmíte točit. Ten tady je nějaký moskejtol a ten má tu zajímavost, že vlastně se dostal do celé Evropy. On trval skoro 5 století, se s ním platilo někdy od 15. století. A je to, bylo to, že dobrý den, že Němci to vzali, protože to byla první mince evropská s garantovanou váhou a velikostí, tak Němci to měli jako taler, ten nějaký moskej tolar. Španělé to převzali jako dolara a Kolumbus to vzal do Ameriky a byl z toho dolar. Myslím, že dobře utracených 150 korun, trávu na přívěšku ještě nemám, za pěkná práce. Kovář to dělal sám, když tomu nevěřím. Nechávaj si všechno razit někde jinde. Ale za 150, dobrý dárek. Takyho huliče, teď je pěkně vidět. A to nosit asi nebudu, asi
všichni mysleli, že vůlim jak fagroma. Jaký pičoviny, vole. Má dobrý burčák. Co jenom? Kyselý. Čiže sladký. Já bych dobrá, nic měli horší. Ale jako vypiju ho. Ještě by ne, jsi taková násoska. A jo. Ale nech se ještě vytěla. Je to spíš jak mož. Ne, prosím tě, tady nelakuj, ty se zítraš do práce. O co? Mě to prosím tě, jsi hrozně slušná holka. Lakuje furt. To musí být něco živýho ještě. Ale tohle je pěkný. Pusťte to ven, tam je něco živýho v tom.